Tady by se spalo. No to jo. No to teda, holky. A ráno ten výhled? Kivka. Toaletky? To je fakt škola. Miniaturní škola. Pro ty nejmenší. Tady se učí skupiny. A ten bohužel nemůžu jít zafotit. A ty kamínka. Pěkná škola. Ale to je děsivý. Je to strašně děsivý. Jako to. Jestli tohle... Je to tam do... Ne, jasno, tam je to odporné. Jestli jako. tady to, Já tam jdu. Hele, jsou tam hovna všude. jestli tady to Brutálně je škola. Tak se tam podívej přes ty... Já. Škola a tam Ale tady fakt nejdu, tady jsou sami štračky. Jo, aha, pardon. Fakt hovna, jako. No, maminka. Ale Raši tady malý fíkus. Teda fíkový. No jo.